příchodem podzimu a blížícím se Halloweenem nastává čas dýňových oslav. Jedna taková se konala i v Pasohlávkách u Brna. Návštěvníci měli možnost si pochutnat na domácích dýňových specialitách. V doprovodném programu bylo zahrnuto i slepiší safari. Dýně z vlastní produkce se návštěvníci mohli i zakoupit. Velká část programu byla určena dětem. Ty se mohly zúčastnit různých dílníček a soutěží. Z dýňových pokrmů byly v nabídce například halušky s dýňovým zelím nebo tortila s fazolovo-dýňovou náplní. Na své si ale přišli i milovníci sladkého. Kolik máš